Ahoj, já vás dnes zdravím a vítám vás u dalšího videa, samozřejmě ze hry MotoGP 2020. Dneska se podíváme na to, na jaký já jezdím motorce za kamerou, když zrovna natáčím, když brázdím různé tratě, když tak trénu a prostě se bavím a jezdím si tak volně. Tak právě jezdím na tyhle motorce, kterou bych vám dneska chtěl ukázat a představit vám, co já na ní všechno mám. Je to Yamaha 450 číslo 506, tak jak to znáte z kariéry. No a já si dneska vám ukážu, co na ní všechno mám a co jsem si tam všechno dál. Tak jak vidíte ty polepy, tak ty jsou jasný, ty si myslím, že nemusím vůbec nějak ukazovat. Nás bude zajímat komponent, co na ní já právě mám, co právě já vozím. Co se týče tak na začátek Bastru, tak Bastry nevozím, Bastry nemám, protože se mi neúplně tak jako líbí, k té motorce mi to tak jako nejde, vozí se spíš, když jsou kamenitý tratě, kde je hodně velký počet kamenů, který odlítají od kola, tak se ty Bastry většinou v reálném ježdění dávají, ale jinak se jezdí bez nich, takže to jsou Bastry, proto nemám Bastry, protože není to úplně tak hezký pro mě jako bez nich. Co se týče řidítek, tak používám řídítka značky Neken, jsou to řídítka černý barvy, jak můžete vidět, hrazdový, který mi tak jdou k těm komponentům, co na té motorce mám, protože já jsem tu motorku se snažil sladit do černo-modrý barvy, jak můžete vidět, s lehkým nádechem takový ty bílý, což tvoří převážně ty polepy, ale jinak ty komponenty jsou buď právě modro-bílý nebo úplně černý, což si myslím, že k té Yamaze úplně tak jako krásně jde. Takže to jsou řídítka Neken, černý řídítka, hrazdový řídítka. Jak můžete vidět, co se týče toho potahu na té hrazdě, tak ten jsem zvolil taky černý, aby to ladilo k těm řídítkám. Na tomhle tom úplně asi tak nezáleží, ale zase by jsem si nevybral zelenou barvu, která k té motorce vůbec nejde. To spíš jako Kawasaki nebo nějaká možná jiná kombinace, kterou si zvolíte. Ale jak jsem říkal, tak modrá, bílá, černá, to k tomu úplně tak nejde. Co se týče gripu, tak jsem zvolil gripy od Jeffa Emiga. Nevím, jestli to půjde se takhle na ně úplně podívat, nepůjde, takže budeme se muset spokojit s tím jenom takhle. Jsou to gripy modro-bílý barvy, jak už jsem říkal, od z kolekce Jeffa Emiga, je to značka jinak Audi, ODI, asi se tak čte, takže to opravdu taky velice krásný gripy, designový gripy, který údajně dobře drží v ruce. Já jsem teda na ně přijetost je jezdit, protože za mě ještě nebyly, ale prej jsou hodně dobrý. A mě se k té kombinaci velice dobře hodili, takže proto jsem si zvolil. Takže to jsou gripy. Co se týče odpružení, tak jsem zvolil švédskou značku Ehlins, která je špičkou mezi tlumičema. Jinak tady jsou na volbu další a další značky, ale zase se mi líbily Ehlinci tím, jaký mají design, protože přeci jenom, kdybych si zvolil pro cirkuit, tak ty jsou zase spíš takový bronzový, spíš se mi jako fakt opravdu líbí ten design těch Ehlinců, přece Ehlins je značka taková, jaká je, velice silná značka. Takže to jsou pneumatiky, Pirelli, jak říkám, prostě Pirelli jsou Pirelli, velká kvalita, jezdí to půlka světa, takže proč ne. Excel, nebo Excel, jak chcete, zase modrá barva, aby mi to ladilo k té motorce, aby mi to tak jako všechno šmakovalo k sobě, a zase Excel je velice tradiční značka, která se dává na Yamahy, pokud se nepletu, takže mi to zase k tomu pasovalo, zase mi to k tomu šlo, takže jsem zvolil Exly v takové krásné modré barvě, která mi k té Yamaze ladí. Podíváme se teda na brzdový kotouče. Tak ty tady nemám žádný, ty jsem nevolil, to jsem neměl ještě nějak peníze, takže ty jsem ještě neřešil, ty mám stále standardní, co jsou na Yamaze, brzdový kotouče, tady bych si chtěl pak do budoucna zvolit tyhle ty FLO Motorsport, protože zase to ladí, ta modrá barva, která tam je zakomponovaná do toho, tak ladí krásně k té motorce, takže určitě, až budu mít nějaký peníze našetřený, tak já si myslím, že už na ně mám, co tam teďka koukám, mám Price 8000 a Econ mám 8200, takže bych si je mohl takhle krásně přímým přenosu zvolit, takže proč ne, až ještě, protože jsem si toho všim, takže jsem zvolil rovnou takhle před váma tyhle ty kotouče, které já jsem ještě neměl teda vyřešený, teď už to teda vyřešený mám, jsou to FLO Motorsport 270 mm, krásná modrá barva, takže to jsou kotouče, ty mám taky už vyřešený, ty jsem ještě neměl, ještě rozeta mi chybí, kterou nemám, to bych zase volil asi tu modrou rozetu možná, která by ladila k tomu kolu, anebo určitě bych volil potom, až budu mít 4000 k dispozici, tak bych volil černou. Mám pocit, že ta rozeta to je jediný, co mi ještě chybí, měl jsem teda ten kotouč a tu rozetu kotouč jsme teďka koupili, takže rozeta to je to jediný, co mi ještě chybí právě na tuhle tu motorku a bude to full tuning
Pojďme se podívat dál. Co se týče sračky, tak jsem zvolil značku SDG USA. Zvolil jsem to z toho důvodu, protože tady ta značka mi je sympatická a taky z toho důvodu toho barevného provedení. Přemýšlel jsem buď tenkrát na tajtou kombinací černá modrá, ale nakonec zvítězila modrá a bílá, která mi krásně koresponduje s těma polepama, které jsou spíš laděný do té bílé barvy. Pojďme se podívat na výfuk, ten jsem zvolil od značky FMF, krásnej vlastně Factory 4.1 RCT, modrá barva opět to ladí trošku k té motorce a ta karbonová koncovka je super. Přemýšlel jsem v té době ještě nad Pro Circuit, mám pocit, který by tady měl být, který je tady. Nad tím jsem přemýšlel, to jsem se rozhodl mezi FMF nebo Pro Circuit. Nakonec teda zvítil za FMF díky té modrý barvě, který ten výfuk má. Opět zase rozhodla barva a ty sympatie zase spíš jakoby víc táhly k tomu Pro Circuit, ale jak říkám, tak tady ten výfuk mi k té motorce pasoval líp. No a jsme zpátky u Bástru, který jsem říkal na začátku videa, že je neřeším. Takže dámy a pánové, tohleto je celá prohlídka mojí motorky a jak říkám, ještě kromě té rozety je to úplně full tuning, takže tu rozetu doufám, že v nejbližším čase pořeším. Takže dámy a pánové, tohle byla moje motorka ve hře MGP 2020 Yamaha 450. Já doufám, že vás tady ta prohlídka bavila, že jste se zase něco krásně dozvěděli o tom, na čem já tady jezdím za kamerou a na čem já tady právě závodím za kamerou. Takže dámy a pánové, doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, dejte like, popřípadě odběr tady tomu kanálu, pokud nemáte. No a my se uslyšíme zase u nějakého dalšího videa. Naslyšenou, díky za vaši přízeň. Mějte se krásně a motokrosu zdar. Ahoj.